Ahoj přátelé, vítejte u dalšího dílu Honzova koutku zbraní. Dnes... Za chvilku to uvidíte. Nastal totiž konečně den D a já si jedu pro svoji vysněnou zbraň od Alpha Proy, a to revolver 9mm vzor 620, ale tohle je trošičku jinakší vzor a je to vlastně, jak byla Alfa revolver dvoupálcový 620, tak teď se vytvořil dvoupálcový revolver, ale 9mm Flobert, a já jsem se na to těšil 2 měsíce, protože chvilku ta výroba trvala, než se dodělala. No a já si teď pro něho jedu vyzvednout, převzít, no a pak natočíme recenzi. Tak, já jsem tady, jsem na oddělení Alpha Proy, kde se vyráběla moje zbraň. A já už se samozřejmě teď těším na ten vstup, kdy uvidím konečně revolver, který se opravdu zdržoval sice 2 měsíce, ale konečně se vyrobil. Tak, jdeme na to. Dobrý den. Dobrý den. Šopak Tamenové, už se známe. Já jsem si přišel pro ten krásný stroj, co tady děláte. Buďte víte. Děkuju vám moc. Dobrý den vám přeju. Dobrý den. Já vás zdravím a těšil jsem se, kdy vás zase uvidím. No, podobně. Měl by tady být dneska být nějaký můj kousek. No tak, je na tom, co si pravdy. Super. To je ono? To je ono. Ten je, ono, pozor. Ten je překrásný. A není to obyčejný kousek? A to prčíc. Je to? Hele, a i s logem. Specialita? Wow. Všecko možné. To je nádherný. A to už můžu mít, nebo to budu muset ještě čekat na nějaké papírování, nebo co vlastně se bude dít? Jenom přihlásit. Teda přihlásit. Zaplatit. A jo, takhle. Dobře, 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 super. Jo? Tak jo. Dámy a pánové, takže se nacházíme přímo v centrále Alpha Proy, kde se právě jedná o to předání této nádherné zbraně. Toto je nástřel nějaký, co tam byl? Ano. Vidíme nástřel. Přímo z výroby. Takže úplně bomba. To je na těch 50 metrů? 5. Taky pěkný. My máme kratičku střelničku. Dobře, uvidíme se pak dále už na recenzi této zbraně. No, tak se pojďme na ten kousek podívat. Já už jsem doma, dovezl jsem si ho domů, je to krásný revolver. A dneska si uděláme jenom takový unboxing, podíváme se na něj, jak vypadá trošku blíže. No a očekávejte v nejbližší době recenzi na tento krásný český brněnský kousek. Alfa. No, moment. Tak a tady už nyní vidíme ten krásný revolver 9mm Alfa. Přesný název je Alfa Stanley's model 9920 a je vlastně sestavován z dílu ostrých zbraní, z ostrých revolverů, takže já si myslím, že úplně bomba. No a my se na to samozřejmě podíváme blíž, pak přímo v recenzi, takže se máte na co těšit, lidi. A já doufám, že se vám to bude líbit samozřejmě. Dejte like, jestli o to stojíte a jestli se na to těšíte stejně jako já. Já se teď jdu s tou zbraní asi pomilovat, protože jsem se těšil. 3 měsíce jsem na ní čekal. Osmým způsobem vlastně půl roku jsem na ní čekal, než jsem ji dostal, protože výroba začala dříve. Pak se výroba na chvilku pozastavila, protože ten kus byl nějak poškozený. A další měsíc a půl jsem čekal na to, až se dovýrobíte na ten kousek. Jak vidíte, je tam i přímo značka mého pořadu HKZ, neboli Honzův koutek zbraní. A já si myslím, že tohleto... Čekejte, že to tak nějak...
Tak musel jsem druhou rukou ještě. Opravdu se jedná o 9 mm revolver. Není to žádná šestka. To už je trošku něco jiného. Síla a tak dále, samozřejmě. To všechno si řekneme. Výkon té zbraně. Všechno si povykládáme samozřejmě už přímo v Honzovým koutku zbraní při recenzi. Tak jo, tak to je ode mě všecko. Mějte krásný den, užívejte, no a uvidíme se, však vy víte.